co drogy? Hašiš, marihuana, heroina, tak podobně. Ale zrovna jsme dělali velký příklad předávání argentinského heroinu, ale podělalo se to. Jo? A obchod už asi proběh. Původně to měla být u zlýho Toyota. Parody! No, tady se to totiž jmenuje bar u dobrýho Toyota, víš? Počkej, Flinku, ty jsi vlastně na důchodu, víš? Jojo, už zítra. Myslím, že tato rozlučka vejde do dějin. No, to se uvidí. Dokonce jsem tady viděl i kluky z 15. Jo? Ale. No, a jak víme? Když mi bylo 15, šlapal jsem po krysku 15. Hele, babi. No? Máš to pro mě? Co? Co? No, to je šš. No. Ale to, co jsem měl vynovat, to nemá. Na mexický hranici jsme stopli banu žluťáků a kde jsme zavali teda matroš. Chlapům v laborce z toho stály i rohošky přede veřma. No, že bych to potřeboval, víš? Prosím tě, hle, nic mi nevysvětluj. Já jenom kdyby nahoru přišla ta žlutá rozlít. S tou dřevěnou nohou. Prosím tě, jsi jak... Tak jo, tak dík, synku. Počkej, dáme si panáka, tak jdeme na panáka. To nemůžu. Tak jo, musím ještě nastavit si vyřídit nějaký papíry. Za půl hodiny jsem zpátky a pak si toho panáka dáme. Dobře. Zatím. Stejně je to zvláštní pocit. Vědět, že už se nebudu každé ráno střelit. Že nebudu potkávat Kamelota a Rob se uměl Laškovat se štětka následky. Hodit turisty z východního pobřeží. A nebo tancovat s bláznama v důchodkyně na rohu 13. Co? Musel jsem zastavit chápeš, ne? No jistě. A takhle mám jít na tu oslavu. Poč. Důchodce. Pánové, uklidněte se mimo službu sem až od zítřejšího rána, takže klidně. Jo, a cože vy jste tady takhle brzo? Kriminálka přeci chodí všude až poslední. Vtipný, opravdu. Hele, mimochodem, když jsme k toho humoru, víš, co si dali chlapi z 15. Jo, znaku? Přímo pod služební číslo. Labuť. Počkej, pokud já vím, tak toho je labu. Ne, je tam labuť. Ne, minimálně tak má nebo čáp. Čáp není vodní pták, ale je tam určitě labu. Takže má tady tu prokreslenou labu. A je tam ještě šatát. Hele, kráci, nechte toho a pojďte. Jde se pařit, jdem. Pojďte, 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 pojďte. No to bychom rádi, jenže my ještě děláme opačku. Pátek, 7 hodin, máš rozum. Představ si, že nějaký šílenec udělal centrální na Long Island. No, a jak by to nestačilo? 5 minut po něm tam letěl nějaký níman a chtěl ji udělat znova. No, tomu bys nevěřil, Friky. Ale věřil, hochu, věřil, věřil. Já si pamatuju, to bylo ve 63. No. Tak udělali banku v Brooklynu. Pátek v 7 večer. Jo. Vlítlo tam 5 maníků, všichni oblečení za klauny. Jenže pozor, každý měl sebou medvěda. To je to pěkno. Jasně, ale my jsme tam přijeli, medvědi to prostali, pransky nahoře střílet jsme nemohli, tak se muselo dojet prokrotitele do cirkusu, ten si jeho dojet. No. Ale do dneška si pamatuju, že ten krotitel se jmenoval Joe Little Anion. Jdeme, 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 jdeme.
Jak se má vůbec Marč? To se ptáš mě nebo jeho? Pozdravstvěj, kože. A nebylo to tím, že Lucho nemlý po.
byl opravdu hluchoněmý. To mě nenapadlo. It's all about vibes.